Takže čus lidi, vítáme se dalšího videa, no a dneska si tady zahrajeme společně s Majdou Waterpark. Ahoj! No a dneska si jdeme teda, jak jste si mohli znát, musím vám, jak jsem to řekl, Waterpark, že jo? Je se tak strašně těším, skáču vysoko. Jo, no úplně, tak jdeme si pro plasty? Jo. Tak jdem. Já si vyberu, Jany. Já si vyberu tyhle. Já tyhle. Tak jo, tak jdem. Tak jo. Já mě kapání nežduchá, která má stejné plavky jako já. Já tady sedím. To je nějaké sedátko. Jo, tak jo, no. Tak já vyberu. Tady je jinak matka. Já ji mám taky. Tak jdem, co se bude. Tak jdem, jo. Tak jdem nahoru? Já pojď za mnou. Tady. Ne tam. A kde jsi šla? Tady. Na ten písek tam. Dobře, ale pojď tady, ne? Ne. Tak jo. Ty na mě až tam dojdu. Dobře. Kolik tady mají u lidí dát lajku? 20. Tak jo. Jdeme nahoru? Jo. Dobrá hudba, že? Jo. Já vím, na který. My jsme na ten červený. Na ten. Jdu na ten. A jo, no, to pojedeme na kruhu, ne? Jo. Dva asi. Tak jo. Tak teď už, jo, tady jsou tři, tak pojď si i pojď s mého holka. Tak najde asi. Jedem? Jo. Uhuuu! Je, to je super! Super, že? Tady to, je, máme. Já mám jí nula. Ty máš. Jo. Já mám 10 korunů. Já mám nula celá. Já jsem to dlouho nehrála. Tak jo.
prácy, to jdeme na jiný. Já mám nase prácy na ten, pozdravno. Já vím tam ten. Pozdravno, plát tam. Dobře. Jdem. Já ještě půjdu na jeden schok, nebo na jeden to, na jeden tobogán a tu už to ukončíme, ne? Takže ne, já bych chtěla ještě vidět. Ne, už ne. To bude takový kratší video, asi ne. Já tady, to se musím vedle mě. No, tak já už pojedu. Dívej, já jsem na kruhu, to na kruhu. Takže to takhle si jedu. Čau.